Čau, já jsem AK96 a zvu vás 8.11. na nejlepší kalbu, co tady bude, na Red Party. Přijďte všichni do Domu kultury. Bude to něco legendárního. A radím vám dobře, zkuste tam přijít, protože kdo tam nepřijde, dopadne přesně takhle jako můj kytarista, který protestoval. Dimitri, otevři kufr. No, jak se ti to líbí? Pěkné, že? Dobré. Tak jo, měj se.